Tak a tady odeberu měl pro vyšetření na mor včelího proudu, tedy když to někde uvidíte nějakým způsobem označený, tak ve většině případů se to označuje jako MVP, velkými písmeny, a to je mor včelího proudu, čili čas je, ale já chci v této chvíli odebrat měl na vyšetření moru včelího plodu. Tady zároveň, když už to vytáhnu, tady vidíte tohle oddělek, a tak jak jsem se na něho díval v jiném videu, 2, 4, 5 rámků normálně obsedá. Je to opravdu oddělek vytvořený v srpnu. Tady je celkem roztažené na dvou těch rámcích. Když se podíváme na spad, je to tady 14 dní, nebo možná 10, abych nekecal, tak tady nevidím nikde roztoče. Opravdu tady nikde nevidím roztoč, tady je jeden. To není roztoč, je to roztoč, tady je jeden roztoč, takže tady je jeden roztoč, tohle to roztoč není, myslel jsem, že je, ale není. No, takže opravdu, když se pám naspat, tak je tady jeden jediný roztoč v tom oddělku. Což samozřejmě tady aj beru, protože tady byly v tom srpnu založeny na, jak jsem už mockrát řekl, jako přesypání na mezi stěny, protože byly založeny z létavek ze starých včel, které samozřejmě nosí na sobě hodně roztočů, které pak odpadává právě do buněk, ale vzhledem k tomu, že tady byly mezi stěny, stavili si to, tak tady neměl kde, navíc byly řádně přeléčený, takže tady se tomu moc nedivím. Spíš jsou zvědavé potom na kmenový včelstvo. No, každopádně pro mor včelího plodu, tak jak pro klase se musím položit, tak jak pro odběr měli na klasické vyšetření na varo roztoče, tak samozřejmě ze škrabů ze všech včel, vysuším to a odevzdám to. No, včeličky. Tak to tam nahrneme všecko. Ještě nějaký čas budu vysoušet. Tak než to tam dám, tak to zase pořádně utřu, abych měl pak přehled, až budu chtít kvůli monitoringu, protože to tam zase musím nechat, protože musím začít sbírat. Teď odeberu pro mor, ale musím začít sbírat taky normální měl, to znamená, aby to tam opravdu bylo. Tam ten můj postup, co se týká toho moru, tak to jsem opravdu zeškrabal, to je tady 10-14 dní, ale co se týká potom sběru měli na vyšetření na VD, tak samozřejmě mělo by to být úseku 30 dní. Já to dělám tak, že to škrabu během těch 30 dní, ale nechávám to tam. Je to z toho úseku, ale ne jako z jedné hromady. Protože to vím, to už se mi neosvědčilo, já to za prvé chci monitorovat, chci vědět, a za druhé se mi to neosvědčilo, ono se to pak moc hutní, takže asi tak. Teďka si to očistím hadrou pěkně, aby to bylo opravdu čistý, protože to je pro mě důležitý, ta čistota, abych to mohl monitorovat, a vložím zpátky do včel. Tak a tady mám oddělek, ten slabší, ten obsedá 3 uličky, jak je to tady i vidět, a tady je v tom hodně vody, teda natečené tady. Když se podívám, tak nevidím roztoče taky nikde žádnýho, ale budu muset se škrábnout jenom tady tu první uličku, protože druhá je vyložená na nanosu ledu vody, to bych si akorát tu měl tím zaliskal, ale je důležité snad poznamenat, vidíte, že vám ukazuju z oddělku, jo? Já do toho vyšetření na mor dávám opravdu i měl z oddělku, čili měl opravdu z oddělku ze všeho, co se dá odebrat měl, tak odebírám, tak abych měl jistotu. To tam je samozřejmě i pak varo a destruktor roztoč, ale teďka teda odebírám na mor. No, tady jsem musel se škrábnout, tady vidíte jenom, jak jsem jel jenom tu jednu, protože ta druhá je fakt plná vody. To bych akorát si tu měl zanesl. No a teďka to vyčistím a vrátím zase od včely, zas už na měl, kterou začnu sbírat na roztoče varo. Aktuální teplota je tady minus 8 stupňů, nějak se nám tvrdě ochladilo, ale v týdnu se má zase oteplit, ale je opravdu minus 8 stupňů, blíží se poledne. Všimněte si, jak tam vkládám pro ten monitoring tu podložku. Nechávám tam otvor, aby tam opravdu šel vzduch, čili to síto, to celozasíťované dno, které je, tak saje vzduch, těm včelám tam jde, jak česnem otevřeným, tak ze zadu tady tím, čili nějak je ze spoda, neuzavírám moc a
neutepluji, tak aby to odvětrávalo. Jo, ty včely mají ten spodek opravdu celý otevřený, pocit mají nějak rámky, ty mi komorovací přepážky jsou tam, aby měli ten prostor jenom tak na sebe a na to, co mají zásoby pořádně a vlastně tady odvětrávám. Jinak v případě, že by to včelstvo mělo nějaký potíže, nebo jsem viděl, že potřebuje, tak samozřejmě zakomoruju, zúžím je víc, aby byli v tom prostoru menším, ale to dno bude vždycky otevřeno. Teď tam tu přepážku musím mít, protože sbírám měl, ale potom tam nebude. A i když ho tam mám, tak si všimněte, že ho mám tak, aby, a i tady je to tak, tak aby tam šel vzduch, aby to odvětrávalo. Takže jdu dál. Tak a spad odeberu do vyšetření na mor i z Ležanu. Ležan je v této chvíli moje nejsilnější včelstvo. Přitom je to matka, která opravdu ještě před... No prostě vůbec jsem netušil, že ho pustím do letošního roku. Chtěl jsem ho vyměnit. Čili zeškrábnu i tady. Teďka se podívám, jak je na tom spodem. Opravdu jsem se tady dlouho do něho nedíval, do Ležanu. A když se na to tak dívám, to taky není roztoč. Tak tady roztoč nevidím. Včelko často se dá rozvůčelo, protože ono tu sílu opravdu má. Podívám se, jak vidíte, že částečně obsedá i prostor zde, jo? I prostor tady na druhé straně. Takže ono sedí opravdu v takovém obrovském chomáču. Já se nejvíc z vrchu podívám, ale přes folii, ale tady teďka ze škrábnu si měl, protože chci opravdu z každého toho úlu si odebrat měl. Tak jdu odebrat měl na mor z kmenových včel na Vysočně. Takže se na ně zrovna podívám. Vytáhnu si to, když se dívám. Roztoč. Pokud tady bude, tak bude samozřejmě z druhého přelečení ještě spát. A je tady jeden. Je tady. Podívám se na další. Tady je taky, tady je jeden. Takže tam je. Podívám se na další. Tady je taky jeden roztoč. Tak tady je ten spad malý, ale je vidět z toho 1, 2, 3, 4, 5 rámků obsedají, ale on ten spad není moc velký, protože jak jde teda, ale u některých včel opravdu není, protože je doslova do písmene, co ochladilo teďka, čili tady je taky roztoč, jeden uprostřed vidím. Jo, takže po jednom roztoč, tady dva, tady ještě na kraju, tady. Tak, já si to všecko zeškrabu v této chvíli do pixličky, protože dám si to senka, abych to pak mohl, to dám takhle, se nepřilepí, tak abych to pak mohl vložit zpátky do těch úlů, protože potřebuju dál na samozřejmě na roztoče, tohle je na mor včelího plodu, takže si to zeškrábnu, ať to můžu vysoušet. Podložky samozřejmě očistím a vrátím do včel očištěný, protože dál potřebuju sbírat měl na roztoče Várova, takže podložky budou očištěny a vráceny pod včely. Očištěné podložky vrátím pod včeličky, abych sbíral měl tentokrát už na roztoče Várova destruktor. Na to se mě taky ptáte občas, jestli není brzo. No, není brzo, protože problém je v tom, že vy tu měl musíte nejenom nasbírat z 30 dní, to znamená, když to sem dávám teďka 17. prosince, tak 17. ledna to bude 30, nebo tak nějak přibližně do půlky ledna to bude jakože těch 30 dní a taky potřebujete čas na to, aby tam měl pěkně vyschl. Já ho odebírám postupně, takže budu vytahovat, odebírat, zeškrabávat, což nevím, jestli je správně, ale dělám to tak, je to v období těch 30 dní, vždycky nejmíň, někdy dalšího, ale mu třeba ještě čas aspoň 14 dní na vysušení, to znamená určitě není brzo vkládat podložky na vyšetření, na měl pro vyšetření na roztoče Várova destruktor, jak odevzdáváme. Takže mám odebráno na mor, co se týká toho, co jsem si odebral na mor, tak opravdu to sesypu a
nechám to v pokojové teplotě, nikoliv samozřejmě na topení sušit. Měl si samozřejmě sesypu do jedné ze všech včel, co jsem teď pozbíral, do jedné krabičky a tak a do nějaké misky, takhle jak to mám já, nejlepší takhle rozložit a při standardní pokojové teplotě někde na skříni nechám opravdu vyschnout. Samozřejmě nikdy se to nesmí dát na topení, protože to obsahuje vosk, speklo by se to ani to nějak vysoušet. Nejlepší je to fakt takhle volně při pokojové teplotě nechat vysušit. Tak tohle bude má měl na vyšetření moru včelího plodu, označováno velkými písmeny MVP.